Takže dobrý den, vítám vás tady na této úžasné konferenci a jsem rád, že z vás přišlo tolik, protože jste se všichni hezky nachytali, protože vlastně tenhle ten název té přednášky, to je lež. Ta přednáška se bude jmenovat takhle ve skutečnosti, protože já se budu pokoušet vás přesvědčit, abyste dělali víc her, který mně se líbí a abych já měl co hrát. Je to tak, že já schválně teda jsem si nenechal představovat a nejdřív vám vysvětlím, vy co to nevíte, že teda jsem měl s hrama něco společného už před dlouhou dobou a dokonce jsem našel opravdu náhodou před pár týdny design dokumenty k jedné ze svých úplně prvních her, kterou jsem dělal někdy na konci 70. let. Upravo to takhle. A je to, mimo jiný jsem přitom zjistil, že ku podivu mám dodnes úplně stejný rukopis, jako tehdy. A je to teda hra pro programovatelnou kalkulačku TI-58, která měla asi 250 bajtů paměti a neměla grafiku. A dělal jsem tam tuhletu hru zřejmě o střílení do UFO, kdy střílení do UFO vypadalo tak, že jste zadali dvě čísla, což byly souřadnice, kam střílíte, a pak vám to napsalo buď 0 nebo 999, abyste věděli, jestli jste se trefili nebo jste minuli to UFO. Takže, ale ovšem neusnul jsem na Vavřínech a pokračoval jsem a o pár let později jsem se dostal ke grafice, kdy tady zase bych vás upozornil na to, jak obrovské jsou ty sprajty, mají asi 5x8 znaků a jak se mi je dařilo revoluční metodou tisknout v Basicu. A ještě ta hra navíc byla multiplayer, takže jsem četl víc jak jednu klávesu na jednou. Ale ani tehdy jsem neusnul na Vavřínech a během příštích 25 let jsem se dopracoval až k tomuhle, což je hra z předloňska, kterou jsem udělal. A všímejte si, že to má o 4 barvy víc. A je to takové hardcore RPGčko, vidíte, že tam zrovna bojuju s nějakou příšerou level 190, která má 6 miliard hit pointů, takže to je hra, která vám vydržela. Teda myslel jsem, že vám vydrží, já jsem to programoval pro Facebook, protože to byl takový experiment, jestli se mi podaří tam jako vydělat nějaké peníze na mikroplatbách na Facebooku, to se nepodařilo, takže tu hru už si nezahrajete teďka. Ale bez legrace, abyste si nemysleli, já jsem nezůstal jenom 8-bitový, hraju i novější hry, tady vám ukážu, jo, abyste viděli. Jenom teda chci upozornit, že já nehraju si moc na PCčku. Já si hraju na mobilu, hraju si na konzolích, ale ve chvíli, kdy došlo k takovému tomu šílenství, že jste si museli každýho půl roku kupovat tu novou grafickou kartu a updateovat si nějaký drivery ve Windows, tak v tu chvíli nějak mě přestalo bavit to hraní na PCčku i Windows, shodou okolností mě přestali bavit tehdy. Ale abych teda přešel k tomu, jaký hry bych vás chtěl požádat, abyste pro mě programovali, já nejdřív jsem si myslel, že bych řekl, že vlastně chci hry pro dospělé. Ale pak jsem si uvědomil, to je dost taková jako nepřesná definice, nevíte, co si pod tím vlastně máte představit. Potom, tak pak jsem si říkal, že vlastně lepší definice je, že bych chtěl hry, které jsou inteligentní. Protože mi připadá, že během těch posledních desetiletí ty hry jsou dělané čím dál víc pro blbce. Máte srovnání, jak vypadala mapa střílečky před nějakým desetiletím. Vpravo vidíte, jak vypadá mapa běžné střílečky dneska. A ta inteligence, ten pokles té intelektuální náročnosti jsem si říkal, že je asi tak nejlíp znatelný ve hrách, kterým se říkalo textovky za mého mládí. Já nevím, jestli vy vlastně ještě vůbec víte, co to byly textovky. Říká vám něco tady tenhle ten herní princip, že vám to textem napíše, co se děje a vy textově napíšete, co chcete udělat? Jistě.
Jo, jo, tak to je super, tak to jste více retro, než jsem doufal. A když jsem tyhle ty první hry hrál někdy před 30 a více lety, tak jsem se těšil na to, jaký to bude, až ty počítače budou výkonnější a ty budu moct zadávat prakticky jakýkoliv věty mě napadnou a ten počítač bude inteligentně na to odpovídat, vytvářet tu story a budu si tam moct dělat prakticky volně, co budu chtít v tom herním světě. A pak teda jsem zjistil v průběhu těch příštích desetiletí, že tohle asi teda nikoho jiného nezajímá, žádný takovýhle hry nevznikaly. A naopak došlo k tomu, že po pár letech jsme od tohohle se dostali k tomuhle, což je super, líp to vypadá, ale všimněte si, že ten slovník těch několika desítek sloves, který jste měli, tak se vám tady zredukoval na 9 sloves. A od toho jsme zase za dalších 20 let dospěli k tomuhle, což vypadá ještě mnohem líp, ale už tam nemáte ty slovesa vůbec a jenom klikáte na určitý hotspoty na té obrazovce a tím se vám přehrávají různé animace. A já proti tomu nic nemám, ale prostě není to tak jako úplně zábavný, jak já bych si představoval. A pak mě napadla ještě lepší definice, že mě by vlastně stačilo, kdyby ty hry byly originální. Takže tady jsem vám přinesl jako jenom tak jako běžnou ukázku jedný z těch originálnějších her, což je japonská hra, která, pokud to nechápete z toho obrázku, tak je o tom, že hrajete kulturistu, kterýmu ukradli proteinovou směs a vy musíte pronásledovat toho zloděje a musíte za ním běžet skrz díry, který on proráží ve zdech při svém útěku. A musíte, hraje se to teda na Nintendo Wii s těma pohybovými ovladačema, a musíte správně zvedat ruce nahoru nebo dolů, abyste přesně prošli tím obrysem, který on prorazil v té zdi. A to je jako základní herní princip. A já vám tady asi ukážu, budu mluvit za všechny slova. Takže to je jeden z těch důvodů, proč mám rád Japonsko. Taky si všimněte, že to je hra, která vyšla pro WiiWare, to znamená, že to je jenom downloadovatelná hra, protože i když ti Japonci jsou divní, tak jim došlo, že tohle stejně rozhodně není něco, co by mohli prodávat jako hru za plnou cenu na fyzickém médiu. A tahle ta hra je úplně šílená a tou šílenou prezentací vlastně se stává originální, ale ten herní princip je v podstatě úplně triviální, nic originálního na něm není, ale oni jsou i hry, které i dneska se objevují hry, které nejsou úplně jako nezávislí, že by dělal jeden člověk, dělá je třeba tým lidí, a přitom to má opravdu
originální herní principy. Já zůstanu teda, zůstanu u Japonska a tohle nechci. Chci na další slide. Tak. Zůstanu u své oblíbené hry, málo známé, která se jmenuje Tokyo Jungle. A odehrává se v Tokiu po apokalypse, což není nic tak zvláštního, to se odehrává každá druhá japonská hra, ale zajímavý je to, že vy, tam nejsou žádný lidi a vy ovládáte zvířata, který přežili tu apokalypsu, který je v té hře přes 100 různých druhů a vy můžete hrát kterýkoliv z těch zvířat. To znamená, že tam může dojít k tomu, že opravdu, že máte kočku a tou kočkou potom zabijete slony a tyrannosaury, který tam chodí potom taky. A má to opravdu spoustu různých originálních herních principů, které spočívají třeba v tom, že tam jakoby běží čas, který je zrychlený, takže já nevím, asi minuta hry znamená jakoby rok herního času. To znamená, že to vaše zvíře zákonitě po nějakých 10, nejpozději 15 minutách zemře stářím. A vy, pokud chcete hrát dál, protože tam neexistuje nic, jako, že byste si uložili pozici, ježí to poměrně jako hardcore v tom reálném čase, protože furt stárnete a pořád hladovíte, takže musíte furt schánět jako novou potravu podle toho, jaký jste typ zvířete. A abyste mohli hrát víc než 10-15 minut, tak se musíte včas rozmnožit s jiným zvířetem, který tam najdete. A tím si vlastně jako získáte ty vaše děti, potom jsou vaše další životy, když umřete. A současně se tím levelujete, protože ty vaše děti získají ty vaše schopnosti, které máte jako dospělý zvíře a můžete potom jako pokračovat a vylepšovat je, dostávat si další levely. To si nedělám legraci, to opravdu existuje, je to ke stažení za poměrně pár set korun a je to teda fajnová věc. Problém? Mám méně řvát? Raz, dva, tři. Jo. Tady se, nevím, znáte, kdo z vás zná tohleto? Jo, tak to je taky super. To je taky japonská hra, jmenuje se Katamari Damacy a je to hra, jejíž námět je o tom, že vy jako hráč jste lepivá koule. Abstraktní. Nebo teda přesně řečeno, vy jste syn krále vesmíru, tamto s tou kladivovou hlavou vpravo dole, ale vy jste hrozně maličký a tlačíte před sebou lepivou kouli po světě, a ta koule na sebe napaluje různé věci, které v tom světě jsou, vlastně všechno, co v tom světě je. No, a pointa je v tom, že vy to automaticky lepíte, ta koule se neovládá úplně snadno a nalepuje na sebe všechno, co je menší než asi polovina té koule. A tím, jak se na sebe navaluje, tak se zvětšuje a může na sebe navalovat větší a větší věci. Takže vy začínáte třeba na začátku, když jste velký 5 cm, můžete na sebe navalovat prostě špendlíky a tak dále, ale potom postupně, tam se vidíte vlevo dole, vám to píše seznam toho, co všechno jste navalili. Můžete kdykoliv znova podívat, kde jste navalili lidi, jak se ty lidi jmenovali a tímhle způsobem tam máte různé podmysly, třeba máte časový limit, abyste stali x metrů velší, nebo musíte nazbírat co nejvíc předmětů, které mají co největší cenu, nebo nazbírat co nejvíce krát tu levelu a tak dále. A tam hezký to, že potom začínáte malinkatý a končíte tím, že se zvětšíte třeba několik set kilometrů, potom ještě víc, potom začnete sbírat kontinenty na té planetě, potom začnete sbírat planety a hvězdokupy a končíte tím, že sežerete celý vesmír. Pokročilejší fázi hry, už tam jsou několika kilometrové velryby a duhy a mraky a stále pokračujeme. No a tady vidíte vlevo dole, pokračuje se jaké konty, jakou zemi to tam sebral a to funguje, to nevypadá vůbec tam, ale ty to vstupuje, to je pořádku. Takže tady zase, to se jmenuje Katamari Damacy a je to jedna z těch věcí, které přijdou jako velice zajímavý nápad. Myslím si, že je to, ta grafika je velice primitivní, nebo relativně primitivní, on to dělal víceméně
jeden víceméně jeden chvílený Japonec, který má takovou tu kouzelnou postavení. Protože vnímám všechno Japonsku, myslím, že když jsem byl, tam prostě jsou osobnosti videoherní, který prostě poznávají lidi na ulici a se svojím rukama a dělají to taky. Teď mám nevím, že teda vypadlo úplně z toho. Jistý hry je můj. No, já s tím někdo nic, dobře, no, další taková, je to teda, mám můj do toho mikrofonu vůbec? Řekne mi někdo. Raz, dva, tři. No. Tady jenom krátká odbočka, takže Demon's Souls, kde byl taky jeden velice, velice originální nápad, je v podstatě, teďka nebudu tady složitě vymyslovat, čím je ta hra zajímavá, ale řekněme, že je to něco, co se podobá tradičnímu RPGčku, third person, a tam teda boju za bojím příšery v nějakých strašidelných zámkách. Já jsem to hrál, netušil jsem, prostě, co mě čeká, přišel jsem do nějaký tady rozpadlý obrazárny a tam stál tenhle ten miniboss, strašidelný s tou zakuchlenou hlavou a ten mě prostě teda zabil, protože to je těžká hra. Jsem teda se tam vrátil znova k minibossovi, on mě zabil znova, překvapilo mě, že mě zabil jako trochu jinou strategii, na potřetí jsem ho teda konečně udolal, hrál jsem tu dál, no a o hodinu později jsem splnil nějaké podmínky, které tam byly v té hře, najednou mi to napsalo You are being summoned, prostě jste povoláváni, to je úplně to, co se děje. Teď jsem koukal, jsem se objevil v téhleté místnosti zpátky a omotalo mi to hlavu tím fáčem a stal jsem se minibossem pro jiného hráče, který to online hrál v tu chvíli. Aniž bych tohleto prostě jako těch 15 hodin předtím, co jsem to hrál, tušil, že ta hra je vlastně multiplayer a později potom jsem teda organizoval další věci, jak ta hra opravdu může být multiplayer. Což si myslím, že je jako jedna z věcí, které v budoucnosti budou cool, že jsou singleplayer hry, které mají takový jaksi nevnucující se online multiplayer elementy. Čímž obzvlášť postavili se ty Demon's Souls a potom ten jejich následovník Dark Souls. A na ty jejich tvůrce si rozhodně budu dávat pozor. A jsme zpět, super. A teď teda konečně opustíme, tohle byla taky japonská hra, ale to jenom shoda okolností. Teď se vrátíme k americké hře, ukážu vám tyhle ty recenze. A jestli někdo z vás ví, ať se přihlásí, kdo ví, co to je za hru, s takovýmhle úžasnými recenzemi, kde se píše, jaká je to revoluce a jak to úplně změnilo prostě herní průmysl. Kdo z vás ví, co to je za hru? Ne, Journey to není. Ne, Minecraft to taky není. Vidíte, takováhle revoluční hra, nikdo z vás to nezná. Ta hra se jmenuje Sleep is Dead. Vypadá takhle. Tohle je prostě podle zkušených herních novinářů prostě nejrevolučnější hra, jakou v životě hráli. Protože ta hra, když ji hrajete, tak vypadá takhle. Vypadá jako v podstatě ty klikací textovky od LucasArts, s tím, že ta grafika je snad ještě hranatější. A s tím, že prostě píšete do bublin, co chcete dělat, že případně na něco kliknete, kliknete na dveře, napíšete open, nebo kliknete na postavičku, napíšete kill, a ono vám to za pár vteřin napíše takhle reakci, co se stalo. Zajímavý je to tím, že na rozdíl od ostatních podobných her, když to chvíli hrajete, tak zjistíte, že tam můžete dělat úplně cokoliv, co tvůrce té grafiky a scénáře vůbec nepředpokládal, a ta hra na to pořád inteligentně reaguje a funguje a má tam naprostou volnost, na rozdíl od všech ostatních podobných her. Jak je to možný? No je to možný tím, že na té druhé straně není počítač, ale jiný člověk. Ono vás to spáruje s jiným živým člověkem, který vidí úplně jiný rozhraní a má tam velice hezky vymyšlený editor, který mu umožňuje, aby v reálném čase tam nejen posunoval s těma spriteama, ale vyráběl i úplně nový asety. A má na ten, a každý, a vy se střídáte vlastně po tahách a každý máte maximálně 30 vteřin na ten svůj tah. Takže já mám 30 vteřin na to, abych si vymyslel, co chci udělat, a on má potom 30 vteřin na to, aby zobrazil tu reakci toho okolí, toho prostředí a tak dále. Najděte si tu hru, ten její tvůrce
je docela zajímavý člověk a vyrobil, myslím, půl tuctu poměrně zajímavých revolučních her, které uvidíte na jeho webu. Já jsem teďka tady ukazoval nějaké originální myšlenky, ale zase, aby to nepůsobilo, že prostě furt se chci jenom intelektuálně stimulovat, já si rád třeba v posledních týdnech opravdu rád si sednu k PlayStationu 3 a hraju si Diablo 3, který vyšlo na PlayStation, že jo, před nějakýma 2 měsícema. A to mi přijde jako, když prostě na to mám náladu, tak to mi přijde jako dnešní ekvivalent nějakého solitéru nebo Minesweeperu. Že prostě u toho sedím, v podstatě nemusím přemýšlet a jenom koukám, jak tam ty příšery po těch desítkách a stovkách umírají. A mimochodem je zajímavý, já jsem na tom PCčku, že jo, to Diablo 3 moc nehrál, viděl jsem ho teda jenom chvíli, ale přivádí nás to k tomu tématu PC versus konzole, protože to Diablo 3 je na těch konzolích opravdu úplně jiný, než na PCčkách, kdy, jak asi víte, Diablo 3 na PCčkách se ovládá myší, na konzolích se ovládá tím analogovým dvojjoystickem. A kvůli tomu byla opravdu zásadně překopaná ta hra. A jako nejen podle mě, ale i podle lidí, kteří hráli intenzivně obojí, ta konzolová verze je lepší. A je to uváděný prostě jako příklad toho, že si ty lidi opravdu dali obrovskou práci s tím odladit to a vychytat to, umožnit tam prostě těm postavám dělat jiný manévry úplně, aby to prostě bylo zábavnější pro ty konzole. Že když se teďka vrátíme jako trochu do historie, tady prostě v roce 1987, kdy už existovaly takové ty firmy, které se snažily vytlouct co nejvíc peněz z toho, že koupí licenci na nějaký film a udělají podle toho hru, což všichni nenávidíme dneska, tak to existovalo už tehdy. Takže když koupili práva na film Cobra, to zase možná asi většina z nás už nepamatuje, to byl takový nemoc dobrý film se Sylvestrem Stallonem. Vidíte, že ta hlavní postavička opravdu má podobně hranatý obličej jako Sylvester Stallone. A samozřejmě vzhledem k výkonu těch počítačů nebylo možné, aby měli nějakou souběžnou codebase pro ty všechny verze. A fungovalo to tak, že oni se tak jako přibližně shodli na tom, že to teda bude scrollovací hra do stran. A pak v podstatě nechali dva lidi nebo dva tříčlověkové týmy, aby každý udělal úplně podle svého pro tu danou platformu, tu její verzi té hry, protože na ZX Spectru se bylo scrollování obtížnější než na Commodore 64 a zase ale ZX Spectru mohlo mít víc pixelů prostě na ten sprite. A vznikly hry, které nejen, že teda prostě graficky jinak vypadaly, ale měly i úplně, když se podíváte na ten inventář dole, zásadně jiný ty herní principy. A jedna z nich třeba byla jako velmi dobrá, tady v tomhle případě ta vpravo a ta vlevo byla velmi špatná. Což tohleto začalo končit někdy v okolo roku 1990, kdy ty konzole se staly natolik výkonnými, že prostě mohly mít stejnou codebase prostě pro, nevím, co to tehdy bylo, pro PlayStation 2 a pro Nintendo GameCube. A to byla jedna z těch věcí, kdy prostě jsem viděl, že to jde do kelu všechno, protože tím pádem v podstatě přestaly existovat hry, které by naplno využívaly ten hardware té dané platformy. Což u PCčka se stalo už jako o několik let dříve a trvá to do dneška, kdy v podstatě jim na nějaký efektivitě kódu nezáleží už vůbec a vždycky je to vaše chyba, že jste si nekoupili dost drahý hardware a proto se vám to trhá. Že? Když jsme teda u té Kobry, když jsem si uvědomil, že vlastně čím dál tím víc, a ono to bylo vždycky, ale dneska na to konečně mají ty prostředky, že se snaží dělat ty hry, aby vypadaly jako film, včetně toho, že tam obsazují prostě ty herce, používají filmový hudební skladatele a tak dále. To není nějaký nový koncept. Tohle je hra z roku 1992 a tamto roztečkovaný vpravo dole, to je Donald Sutherland, relativně slavný herec, který tam hrál KGB, ducha vašeho mrtvého otce, důstojníka KGB, který vám v té hře radí. Přičemž ta hra vypadala tak, jak vidíte vlevo nahoře. Ta hra původně vyšla normálně na disketách, byla velice těžká, kamkoliv jste, když jste špatně klikli, tak jste si tím třeba jako udělali game over a dozvěděli jste se to až po další půl hodině nesmyslného hraní, že jste si to před půl hodinou zamkli a nemůžete to vyhrát.
Takže oni, když potom ta hra vyhrala, vyšla na CDčku, to bylo takové médium, které mělo mnohem víc paměti, než bylo obvyklé tehdy. Když byla na CDčku, tak tam byla, v podstatě tam přidali help systém, který spočíval v tom, že tam byly neinteraktivní kusy filmů, které jste si mohli pustit jako vzpomínky na toho svého mrtvého otce, který vám tam vždycky ten Sutherland jako odvyprávil, na co teda máte, v kterém tom levelu kliknout. A oni už tehdy jako v těch recenzích psali, co to teda jako má tohle to znamenat, že prostě já jsem si koupil hru a teď tam musím jako polovinu toho herního času koukat na nějaký filmy a tohle přece není hra. A jak se mýlili tehdy? Ta filmovost samozřejmě furt, mně by se to líbilo, já bych byl rád, kdybych prostě hrál hru a v ní se cítil, jako že jsem ve filmu. Myslím, jako že hezký nápad je, představte si, že byste měli videohru a ta videohra prostě, když jí hrajete, možná může připadat jako úžasná věc, že by jednou mohly existovat hry, které když je hrajete, vypadají takhle. A já vás možná teďka potěším tím, že tohle je skutečná hra, která existuje, jmenuje se Space Ace a je z roku 1985. A celá ta hra je normálně video, který udělal člověk, který odešel od Disneyho a normálně naanimoval videofilm, který je na laserdisku, pouští se z toho laserdisku a vždycky, když vám v té scéně něco zabliká, tak máte půl vteřiny na to, abyste zmáčkli joystick správným směrem. A když ho nezmáčknete, tak je game over. A to je celý princip té hry. A vypadá to úžasně, zní to úžasně. Taky si všichni říkali, co to jako je pro boha divného. A dneska jsme se dostali do toho stavu, kdy máme prostě drahý hry za $60 a polovinu jejich herního času koukáme na kasceny, který teď nemůžeme ovládat. Zastavím. Bylo to jako poměrně populární, to byla hra, pozor, samozřejmě neměli lidi doma laserdisky, tohle byla hra, na který jste chodili do videoheren. Jestli víte, co to jsou videoherny ještě, tam jste přišli a měli jste tam takový ty bedny, do kterých jste házeli $4 nebo u nás 2 koruny. A samozřejmě na tomhletom, než jste se, mimochodem, když teda už jste věděli přesně, kdy, jak do kterého směru to zmáčknout, tak celá ta hra má, myslím, 9 minut. Když jste hráli od začátku do konce. Ale nicméně je to hra. Ale mě trochu jsem jako smutný z toho, že když čtu ty dnešní recenze na ty mega drahé hry, tak ve spoustě těch recenzí se píše, jako ta hratelnost té hry má svoje mouchy, nepřátelé se tam chovají jako idioti, ten děj je lineární, ale ta grafika je jako fakt super a je to prostě jako hrozně emocionální ty scény. A mně to přijde jako docela nepříjemný trend, protože pak si vezměte, že já tímhle způsobem bych mohl třeba jako vzít prostě film Inception, ne hru, prostě vezmu si to, ten Blu-ray s tím filmem, a teď můžu ten Blu-ray s tím filmem zrecenzovat, jakože teda má dost špatnou hratelnost, protože si ho můžu v podstatě jenom pauzovat a přeskakovat do pár minut dopředu dozadu. Ale za to teda má fantastickou grafiku, audio a story, takže prostě když to udělám průměr, tak ten průměr dostane 80% a je to vlastně super videohra. A to mi přijde trochu zvrácený. A když jsem se nad tímhle zamyslel, tak jsem si začal vzpomínat, kolik vlastně znám her. Já znám spoustu her, které mají prostě nějakou klimatickou atmosféru. Ale kolik znáte her, které tu atmosféru budujou pomocí vaší interaktivní hry a ne pomocí cutscén? Většinou v těch hrách to funguje tak, že máte cutscénu, ta vám jako vybuduje ty emoce. A pak cutscéna skončí a z té vaší postavy, která má prostě ty složitý emoce v těch cutscénách a je rozervaná a hrají prostě nějaký hollywoodský herec, tak skončí cutscéna a stane se být takový ten panák, který tam že takhle stojí a když chcete jít, tak takhle jako naráží do věcí a říká ty 3 věty náhodný pořád dokola.
A uvědomil jsem si jako možná až s překvapením, že vlastně her, kterých jako budovala se atmosféra tím, že já jsem tam něco interaktivně ovládal, že je vlastně dost málo. A dvě z nich jsou od stejného člověka, jsou na PlayStation. A to jsou teda záběry ze hry. V Shadow of the Colossus nahoře dole jeden obrázek z ICO. A obě ty hry mají společné to, že ovládám teda nějakého hrdinu, který se pohybuje ve světě, který vypadá jakože je nepřerušovaný, neposkládaný z nějakých levelů. To znamená, že někde stojím, vidím v dálce něco obrovského, obra, plynule k němu dojdu, plynule mu vyskočím na tu nohu a zatímco on se hejbe a snaží se mě se třást, tak 3 minuty lezu na jeho hlavu, abych mu prostě propích hlavu mečem. A to je, já jsem tam nedal letopočet, to je nejméně 10 let stará hra, to vrchní. Ty obrázky, co vidíte, vypadají trochu líp, protože to je její HD remake pro PlayStation 3, který teda má pořád jako má málo polygonů, ale má to trochu vyšší rozlišení, aby jako to hráli ty lidi dneska. A co je zajímavé, tak vlastně ty hry spojuje i to, že v podstatě nemají hudbu, jsou tam prostě jenom ambientní zvukové efekty většinou, nemají cutscény skoro žádný a nemají dialogy, že v obou těch hrách ten hrdina buď je sticha, nebo dělá nějaké abstraktní výkřiky ve smyšleném jazyce, kterému nerozumíte. Ale ten pocit z toho, najděte si, když tak nějaká videa z toho na YouTube, ten pocit, když tam prostě jdete tou obrovskou krajinou, teď víte, ono vás to nevodí za ručičku, v podstatě jako nevíte, kam se vydat prostě v té krajině, teď si vyjdete na nějaký vršek, tam slyšíte, jak ten vítr vám fouká kolem uší, rozlížíte se kolem ptáci tam žvatlají. Je to velice zajímavé a shodou okolností teda ten člověk udělal tyhle ty dvě slavné hry a teď posledních 5 let dělá na své další hře a má s tím obrovské problémy, neví se, jestli vůbec to dělá ještě pro tuhletu. Jmenuje se to The Last Guardian, taky si můžete najít, jaké s tím mají problémy už 5 let. Tohle teda vypadá graficky dost zastaralé. Hru ze současné generace videoherní, která má takovou atmosféru, opravdu mě napadly jenom ty Dark Souls, což můžete si teda podívat na to i na PCčku, který ale na tom PCčku obávám se, že to není tak úžasně atmosférický vizuálně jako na těch konzolích, protože je to dělaný pro konzole a potom převedený mechanicky na to PCčko. A opět, nejenže to má atmosféru, ale ta hra je hrozně hardcore. Ta hra se v podstatě odehrává v nějakém v podstatě teda klasickém fantasy světě, kde jsou, jak vidíte, různý dungeony, je tam zámek, jsou tam otevřené pláně, hřbitov, kostel, všechno a tak dále. Ale všechno se to nachází v krychli, přibližně kilometr krát kilometr krát kilometr. Vy začnete někde uprostřed a vůbec nevíte, co máte dělat. A můžete prostě jako jít někam, tam něco vyskočí zpoza rohu a jednou ranou vás to zabije a jste zase na začátku. A vy si musíte prostě jako sami rozhodnout, kterým směrem se teda vydáte a začnete to prozkoumávat, aby tam byly příšery, které můžete ještě jako dobře zabíjet a máte na to a tím se teda pomalučku vylevelovali. A jsou tam, mimo jiné, tam jsou velice, velice originální herní mechanismy, mimo jiné je tam zase ten skrytý polomultiplayer a mimo jiné, když vás něco zabije, nebo když si doplníte energii, tak tím automaticky znovu oživnou všichni nepřátelé v celé hře, kdykoliv tohle to uděláte. Což mi přijde docela zajímavé, že v většině dnešních her to funguje tak, že ten hráč jako nemá cítit tu výzvu, ale má se bavit. To znamená, že ta obtížnost je na začátku nulová, že jo, dneska už, já jsem si z toho dělal legraci, dneska už to ani není vtipný, že v podstatě po prvním kliknutím na cokoliv získáte další level a nějaký bonusy, jo, aniž byste viděli vlastně za co. Takže a ta obtížnost stoupá s tím, jak vaše postava se posiluje, když to tady v podstatě většina té hry, že je prostě brutálně stejně obtížná a vy jste nucený tím herním principem procházet stejné oblasti té hry znova a znova, třeba 10x nebo 100x, abyste se jednak nalevelovali a jednak se zlepšujete tím, že opravdu poznáváte, jak to tam v který té části té hry funguje, kdo se tam kde schovává za rohem. A to mi přijde jako geniální i z toho důvodu, že oni mají udělaný samozřejmě nějaký asety, ten celý svět musel někdo vymodelovat a dosáhli toho, že tu hru prostě, když ji chci dohrát, tak opravdu mi to trvá přes 100 hodin a všechny ty její části vidím mnohokrát a mnohokrát, aniž
aniž bych se nudil. A samozřejmě tohle to není hra pro každýho, nicméně je zajímavý, že tyhle hry se za první měsíc na konzole prodalo 2 miliony kusů, což byl vzhledem k jejímu rozpočtu veliký úspěch, protože je to v Havok engineu a prostě nejsou tam hollywoodský herci, ty postavy zase skoro nemluvějí, není tam skoro hudba, jsou tam teda tam pár scén. Nicméně prodalo se toho 2 miliony, což stačilo k tomu, že teďka, myslím, v únoru nebo v březnu má vyjít Dark Souls 2, zatímco je to srovnávaný s tím, že ty AAA tituly, když máte nějakou prostě Lara Croft nebo poslední Resident Evil, tak oni potřebují, aby se toho prodalo 5 milionů, aby vůbec prostě se jim vrátily náklady. A pak si stěžují, že ty lidi jsou oškliví, že jim prostě, že jim nekoupějí 6 milionů Lara Croft. A přitom tady těmhle těm Japoncům vychytralým stačí, aby se jim prodali 2 miliony. No, vidíte, že já vám vlastně furt říkám, co bych chtěl, abyste vy dělali, vy možná jste chtěli slyšet, ale co máte dělat za hry, aby vás to bavilo a přitom, abyste si vydělali nějaký peníze tím taky. A to vás zklamu, že to v podstatě spolu není moc kompatibilní, protože vy když chcete, abyste si tím jako slušně vydělali, tak v podstatě nemusíte vůbec mít žádný nápady a nemusíte umět ani programovat dneska už, že jo. Tady tohle je zajímavý člověk, který se jmenuje Trey Smith, poručil jsem vám podívat se na jeho blog, který tam mluví o tom, jak pořádně vydělávat, především teda na mobilních hrách. A mnohem důležitější než to, abyste vymysleli dobrou hru, je třeba to, že jeho napadlo vzít svoji starou existující hru, přeskinoval ji jinou grafikou a přeměnoval ji, že se jmenovala Music, ta hra. A tím pádem všichni, kdo v tom Play Store zadali Music, tak viděli mezi prvníma výsledkama tu jeho hru a jemu prostě stoupla prodejnost desetinásobně. Takže když přišel na tenhle geniální nápad, tak tu hru přeskinoval znovu a nazval ji Games a vydělal další spoustu peněz. A opravdu má tam, a ten je ještě jeden z těch, jak bych to řekl, takových jako čestnějších lidí. Nedělá tam vyloženě jako podvody, nedoporučuje dávat spyware lidem, ale nicméně tam na rovinu říká, že největší výdělky z té budete mít z toho, že si ji stáhnou lidi, kteří vlastně nevědí, co stahujou, a z toho, že si jen tam budou hodně zobrazovat ty inline inzeráty v té hře, z čehož prostě. A samozřejmě po měsíci si to lidi přestanou stahovat, tak to přeskinujete, přeměnujete a prodáte to znova. A on sám, myslím, ani neprogramuje. On si to nechá od někoho naprogramovat a jenom tam prostě vymění ty grafické a zvukové asety. A víte, prostě je to o tom marketingu, kdy dneska jsou tam takový odborníci a je v tom tolik peněz, že asi vám se stalo, že prostě, když vyjde nový Battlefield of Duty Extreme, nebo jak se to jmenuje, tak prostě si to jdete o půlnoci stoupnout do té fronty, aniž byste četli jakoukoliv recenzi a aniž byste viděli, jak se to vlastně hraje. Já jsem tímhle způsobem byl o půlnoci stát na Grand Theft Auto 5 a jako ne, že bych toho litoval, ale už to dělat nebudu, ale když se prostě chytře to vymyslí, tak se dá prodat cokoliv komukoliv, tady jako v podstatě se stávám k závěru a jako takový hřebíč, zlatý hřeb toho, jak má fungovat správný marketing. Tady někdo udělal sestřih, jak prodat Farming Simulator 2011 lidem, kteří hrajou Grand Theft Auto. Shut up, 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 sh
a tím bych asi ukončil tu část přednášky a teď možná, jestli se chcete zeptat, teda, jaký hry máte pro mě programovat, tak máte příležitost, nebo na cokoliv jiného se zeptat. Měl jsem pocit, že tady byla ruka nahoře někde. Jo, byl. Zkoušel jsi Daisy? Jakže? Daisy, to co má tamhle v plagách. Víte to také jako Dark Souls? Je to věc, která podle toho, co jsem o ní četl, mi připadá, jako, že by to bylo něco, co by se mi líbilo. Neskoušel jsem to z toho jednoduchého důvodu, že nemám Windows počítač, který by byl určený k hraní her. Já mám jeden Windows počítač, na kterým dělám hudbu a na který mi nesmí žádný jiný software. A vím, že snad už to existuje i pro Linux, ale tam se zase dostávám k tomu. Neexistuje, dokonce to není pro Linux. Aha. I kdyby to bylo pro Linux, tak já mám v Linuxu videokartu o 600 Kč, takže asi bych si tohle to stejně nevyzkoušel. Ale je to, pokud se nepletu, takový to, že to je v podstatě RPG, akorát si to hraje v tom, jako když hraju živý RPG s lidma, ale hraje to i v virtuální světě. To je jedna z těch věcí, jak jsem mluvil o tom Sleep is Dead, že to mě zajímá, prostě, že ten počítač se stane médiem, který umožní prostě živým lidem, aby spolu hráli RPG hru podobně v tom stylu, v jakým se dřív hráli ty hry s perem a papírem, ty RPG hry, jo. Protože ať ta inteligence umělá bude postupovat jakkoliv, tak prostě podle mě chybí jako pořád desetiletí k tomu, než ta umělá inteligence vám umožní interagovat a dát vám nějakou volnost v té hře. Takže tohle jako mě zajímá a myslím, že kdybych to hrál, tak by se mi to asi líbilo, to vám rovnou řeknu. Tak další. Můžem já? Já bych se chtěl zpýtat, že či si našel něco podobně zaujímavé na nějakých mobilních platformách. Vypichol jsi tu nějaké hry a či něco, co hráváš prostě? Na... Vidíte, to je zajímavá otázka. Se podívám do svého mobilu, co hraju vlastně. Musím říct, že v posledních týdnech jsem úplně nejvíc hrál City Bastikum, jestli si to jako znáte. Taková velice, je to, myslím, od nějakého Slováka a není to, ani to není nic jako SimCity, je to úplně triviální hra o jedné obrazovce, kde máte takhle jako čtyři ulice a na ně kupujete autobusové stanice a autobusy a oni jezdí jenom zleva doprava a vidíte tam čísla, které udávají počet lidí na stanici a ty autobusy nabírají. V podstatě je to něco, co by se udělalo, já nevím, v JavaScriptu, v browseru, asi na 2 kB by to mělo. Tak to v podstatě hraju na tom mobilu nejvíc. A co tam ještě mám? Jinak Slitherlink, což je v podstatě takový puzzle japonský, něco jako třeba Sudoku nebo Sokoban, tak je Slitherlink, že nějakým způsobem okresluju čísla podle nějakých pravidel a vydrží mi to, v podstatě to tam mám asi už, já nevím, 3 roky a pořád mi to generuje, že nový náhodný levely a když mám chvíli času, tak si s tím hraju. Z těch složitějších her mám tady Knights of Pen and Paper. Teďka jsem si nahrál ty Star Wars Tiny Death Star, si znáte, myslím, že Tiny Tower se to jmenovalo, takový ten, jak stavíte ty další patra a oni vám tam chodí lidičkové, tak teďka tenhle ten samý tým udělal oficiálně licencovanou hru podle Star Wars, kdy stavíte prostě hvězdu smrti po těch patrech a oni vám to chodí ty postavičky z těch Star Wars, tak jenom z tohohle důvodu jsem si to nahrál, ještě jsem si to pořádně nezahrál. Tam je trochu, myslím, problém, že abych hrál cokoliv jako ne-casual na tom mobilu, tak je tam trochu problém s tím, že nemůžu to prostě vytáhnout v tom metru na ty 3 minuty mezi zastávkama, kousek si bude hrát a potom pokračovat. Protože furt, i když mám poměrně výkonný mobil, tak prostě trvá, nevím, 20 vteřin, než ta hra se pořádně jako spustí, nauduju pozici, začnu jí hrát. A pak zase, když chci nějak ukončit, aby ta pozice se uchovala, tak stejně musím dávat ručně nějaký save. Není to ještě úplně ono, takový, co bych chtěl, jako opravdu drop in, drop out na chvilku. Něco si tam bude hrát lokálně, až vezu z metra, tak ono to pozná, ten mobil automaticky mě to synchronizuje s nějakým cloudem a když na to šáhnu příště, tak uvidím, jak třeba činnost ostatních hráčů měla vliv na to, co jsem já mezi tím hrál. Možná takový hry existují, ale tak mám dojem, že jsem na tom mobilu na žádný nenarazil. Nebo teda jsou tam ambiciózní hry, které jsou multiplayer, ale většinou já je chvíli hraju a většinou se po chvíli dostanu k tomu, že
dojde k tomu, že tam nechám postavit dům a teď mi to napíše, počkejte 3 minuty, než se ten dům postaví, a nebo zaplaťte 99 centů, v tu chvíli to mažu, že jo, tu hru. Takže už se nedostanu třeba nějakým zajímavým nápadům, který tam potom následují. Ještě nějaké dotazy podniká? Opravdu ne? A, výborně. Co říkáte na Journey? Jo, vidíte, to je výborná otázka, to je vlastně něco, o čem jsem tam chtěl se v té přednášce zmínit, tak jsem na to zapomněl, že tyhle ty polonezávislý vývojářský týmy občas udělají takovouhle věc, která je, kde se říká vždycky, to už je na hranici umění, jako třeba ta Journey, a většinou to vypadá tak, že to je prostě nějak teda vizuálně velmi, velmi originální. Je to nějaký poloabstraktní příběh, kdy nejsou dialogy, jenom je tam velice dojemná hudba, nějaká hlavní postava, která většinou v průběhu toho děje musí zemřít, nebo případně až několikrát, aby to bylo smutný. A ono to jako emocionálně funguje, podobná, možná spíš než Journey, který je jenom na konzole, myslím, tak třeba znáte asi většina z vás na Limbo, to je něco velmi podobného. A jako je to fajn a rád si to zahraju, protože to stojí, já nevím, 199 korun, když si to chci koupit. Ale myslím, že u většiny těchto her naprosto neexistuje důvod k tomu, abych to hrál po druhý, když to jednou dohraju. To, že mi tam unikly nějaký skrytý kouty v těch levelech, kde můžu nějaký collectibles se vrát, to prostě pro mě není motivace, abych znova prožíval ty úplně stejné emoce, které jsem prožíval že jo, poprvé. Takže, ale jako jistě, jako má to svoje místo, a pokud prostě ten model s těma hrama bude fungovat, že budou stát 100 nebo 200, tak ano, já si je budu kupovat a budu si je hrát, protože je to zajímavý. Ale já jinak dávám přednost hrám, když jsem byl mladší a hry byl jednodušší, tak jsem to měl nadefinovaný, že bych chtěl vymyslet hru, kterou potom mě bude bavit hrát déle, než mi trvalo ji naprogramovat. Což asi jako dneska je už dost nereálný, ale jako ono opravdu v těch dřevních dobách to fungovalo tak, že jako někdo vymyslel Tetris. Já jsem si v kapitalistickém časopise přečet o tom, co to je Tetris. Ten nápad se mi zalíbil a než bych čekal, až se ta hra sem dostane, tak jsem šel domů a tam jsem si ji naprogramoval. Jo. To jako dneska tak dost dobře nefunguje, ale jako pořád oceňuju to, kdy buď ta hra má takový herní princip, který mě nutí opakovaně poznávat ty její asety, které v té hře jsou, a není to nudný, že to má nějaký originální princip, kdy prostě má svou logiku, abych se tam vracel, nebo kdy ta hra má nějakým způsobem procedurálně generovaný obsah. Což si taky myslím, že není to originální, že jo, prostě byla Elite, nebo jak se správně čte Elite, tak prostě, která měla generovaný vesmír s nějakýma tisícema planet, a jsou takovýhle, ono mimochodem je to Diablo 3 třeba, polovina těch dungeonů je dynamicky generovaná, takže když se v nich vracíte, tak jsou po každý jiný. A tohle taky je podle mě jako dobrá cesta, který jako v budoucnosti bychom si měli všímat, protože tím, jak se pořád zlepšuje ta grafika, tak prostě dneska už, když hrajete Grand Theft Auto 5, tak to vypadá nádherně, tam si stoupnete někde na kopec, koukáte na to město a ono to fakt vypadá prostě víceméně jako reálné město. A protože měli dost peněz a času na to, aby nějakých 1000 lidí 5 let na tom sedělo a modelovali ručně barák po baráku a sloup po sloupu, ale pak prostě k těm barákům přijdete a zjistíte, že s 99% z těch domů se nedá dělat nic. Nemůžete otevřít jejich dveře, nemůžete svou bazukou prostřelit jejich skleněná okna. To prostě jako mě působí jako docela jako až strašidelně. A čím víc ty hry jako na první pohled vypadají realističtějc, tím víc mě vytrhává z té zábavnosti to, když vidím, že to vlastně čím dál méně a méně interaktivní. To všechno, co tam vidím. A jaký je řešení tohle problému? Řešení tohle problému není v tom, že těch polygonů, že za chvíli tady máme PlayStation 4, nový Xbox, tam těch polygonů zase bude 10x tolik, takže to všechno se bude muset modelovat ještě složitěji. A bude to mít víc paměti, takže ten ostrov nebude mít 10x10 km, ale 50x50 km. A to prostě to by znamenalo, že by museli teda dělat jako buď 10x víc lidí, nebo těch lidí mít 10x tolik a ta hra bude 10x dražší. Takže tohle prostě podle mě není udržitelný.
a musí buď vymýšlet jako nějaký takovou vizuální podobu té hry, která bude ještě stylizovaná na to, aby mi nevadilo, že se nedá reálně interagovat s těma věcmi v té hře, nebo budou muset nějak se jako víc zaměřit na to procedurální generování, což mě jako překvapuje, že pořád já jsem o tomhle prostě přemýšlel jen před 30 lety, jaký to bude hezký, až to bude, a ono to furt v podstatě neexistuje, že tam jako třeba přibližně se vygenerují, kde má být který barák, a ten barák se nějak procedurálně už potom vygeneruje sám, včetně toho, že bude mít prostě nějaký místnosti, bude mít záchod, kuchyň, tam to náhodně rozhází nějaký nádobí a já s ním budu moct dělat aspoň nějaký základní věci. Vím, že ty lidi, kteří dělali Frozen Synapse, tak nějak pracovali na nějaký hře, která měla obsahovat generátor celých měst s budovama, se stovkama pater a místností, a nějak myslím, že to skončilo špatně a nedodělali to, takže asi jako tam jsou ještě mouchy, ale zase je to jedna z věcí, které jako já bedlivě sleduju a koukám, co se tam bude kolem toho dít. Další dotaz? Jo. Jak bylo předtím o to bez cutscén, bez těchto věcí, atmosférická Unfinished Swan, jestli něco říká. Jo, ano, Unfinished Swan bych zařadil k tomu Limbu nebo k té Journey, že je to zajímavý si to jednou zahrát, ale opravdu, a já jsem to potom zkoušel i po druhý, když se to dá hrát znovu, abych tam našel ten zbytek těch balónů, že jo, a v podstatě jediná motivace je, že tam prostě teda někde jsou nějaký poschovávaný balónky, které musím najít. Unfinished Swan možná asi neznáte, protože je jenom pro konzole, a je to hra, která začíná zase velice originálně tím, že začne hra, ono je to tady jako v podstatě ovládání jako klasický first person shooter, že těma se rozlížíte, chodíte do stran a na začátku vidíte jenom souvislou bílou plochu, tam není nic. A pak zjistíte, že když vystřelíte, tak před sebe házíte koule černý, flusance černé barvy. A jak házíte tu černou barvu, tak ona ulpívá na tom okolí, který je jenom bílý, takže nic nevidíte, ale tím, jak tam ulpívá ta barva, tak před váma začnou vystupovat ty kontury toho světa teprve. Takhle vypadá první level, ve druhém levelu potom nějak začnete, myslím, jako tu obarvovat ten svět, prostě, a jako ten každý level se jako mění, co tam pak vodu stříkáte na kytky, tím ten si začne porůstat rostlinama, po kterých můžete líst a dostat se zase dál. A skončí to tím, že najdete nějakého krále, který je mrtvý, a vy jste v jeho snu, zjistíte něco takového jako velmi bizarního, a toho krále mluví tedy Gilliam, myslím. Takže jako je to jako opravdu zajímavý projekt, který prostě, když jako ke mně někdo přijde na návštěvu, ptá se jako co novýho, tak mu rozhodně ukážu prostě Unfinished Swan, něco takového si ještě neviděl. Ale prostě není to tak zábavný, jako pro mě zábavnost opravdu spočívá v tom, že se k té hře vrátím znovu, abych se ocitl v místech, které už jsem v té hře viděl, a dají mi novou porci zábavy. Což třeba platí pro to Diablo 3, který mě opravdu ještě jako překvapilo, jak se mi ta hnusná, drahá komerční hra, jak se mi to moc líbí. A nebo prostě to platí pro ty, myslím, že tady má být dneska přednáška o roguelike hrách, což jsou, že jo, v podstatě RPGčka, ve kterých vůbec není grafika, nebo dneska už tam tu grafiku dávají, ale je primitivní, a jsou založení na tom, že jako není to v reálném čase, chodíte po tahách, po dungeonech, a většina těch dungeonů je dynamicky generovaná, takže jako tam vidíte nový a nový content, a většinou to funguje tak, že když vás tam něco zabije, tak máte totální okamžitý konec, nemůžete si uložit pozici, takže tam prostě je to napětí, že jako zvažujete, jestli tohle risknout, jestli ne, což mimochodem myslím, že se výborně podařilo převíst jako do lepší, zajímavější grafiky, zase těm Dark Souls, kdy opravdu tam cítíte ten pocit, že jste půl hodiny hráli a teďka se musíte rozhodnout, jestli si teda vrátit zpátky, nebo a tím jako nezískat úplně tak velký poklad, nebo zkusit ještě jít o kousek dál s rizikem, že vás tam něco za rohem zabije a vy přijdete úplně o všecko. A prostě hry, kde bych jako cítil tenhle ten strach, a následně potom taky to nadšení z toho, že jsem toho bose teda porazil po tý, co jsem se k němu po 20. dostal. Tak prostě těchto her mi přijde, že je strašně málo dneska. Tak máme čas asi ještě na jednu otázku. Tak se no. Já bych se zeptal teda, když už je to o těch nezávislých vývojářích, tak asi bych se zeptal třeba na Terrarii nebo na Minecraft. Terrarie je super, naprosto. Tohle je přesně to, co si představuju, jako že může vymyslet jeden člověk nebo prostě tým několika málo lidí. Já jsem teda hrál i Minecraft,
tam mi připadalo až jako prostě zbytečný to, že je to v tom 3D, že jako že ta Terraria se mi líbí z jistých důvodů víc, ale jako v podstatě platí to i pro ten Minecraft, že tam je, ta hra je vymyšlená tak, že nepotřebujou profi výtvarníky na to, aby ji vyrobili. Ta hra je vymyšlená tak, že je v podstatě krátká, jako její kód je víceméně, jako nebudu říkat triviální, ale prostě nesrovnatelně jednodušší, než je zvykem. Jo, Terraria, vím, že Terraria, myslím, celá, včetně hudby a grafiky, má nějakých 40 megabajtů. Ne gigabajtů, ale megabajtů. Myslím, že jako to je neuvěřitelný dneska pro jako velkou hru. Je tam právě zajímavý to, že každý ten svět je jiný, takže místo abyste měli 100 designérů, který vám tam kreslí, já nevím, 5x5 kilometrů nějakého podzemí, tak prostě máte jednoho člověka, který si půl roku hraje s algoritmem, aby byl tak chytrý, že to bude generovat světy, které jsou zábavné. Tyhle ty sandboxové hry mi připadá jako něco, co bude zase velice, velice zábavný, ale v současné době pořád tam cítím ten konflikt mezi tím sandboxem a mezi těma misema a skriptovanýma věcma, které tam pořád máte. Typický příklad zase to Grand Theft Auto 5, kdy ten sandbox je hrozně zábavný a můžete prostě si tam jako v podstatě s tím hrát velice hezky a pak vždycky začne nějaká mise a každá ta mise v podstatě vám brutálně omezí, co vlastně můžete dělat a jak to můžete dělat. A když to jako náhodou vyřešíte jako nápaditě a elegantněji, než tvůrci zamýšleli, tak vás to za to potrestá a musíte dělat znova tu misi. A to je do jistý míře i v té Terrárii, kdy tam vidím jistý jako konflikt mezi tou open sandboxovostí a mezi tím, když třeba se dostanete k těm bossům, kdy najednou v podstatě některé pravidla té hry se jako měnějí, nebo nutí vás to dělat nějaké konkrétní věci a když tam jste poprvé a toho bossa neznáte, tak v podstatě jako netušíte, co se děje a zabije vás to, aniž byste věděli proč. Ale jako rozhodně ta Terraria je něco, co mě jako nadchlo jako velmi, velmi hodně v posledních měsících. A myslím, že tím jste se dozvěděli všechno, co jste potřebovali vědět. Tak, já myslím, že Franta si za to krásné povídání a exkurs do historie zaslouží ještě jeden potles.